Zdar lidi, tady Šimon a já vás vítám u Let's Playe ze zcela nové hry Jurassic Park Builder. Ve hru mám strašně rád. Jenom kvůli tomu, že tady prostě máte dinosaury. Jo, kdo by neměl rád dinosaury, že? No, tudíž takovýto dinosaurus. My máme hned takové dekout, jo. No tak zkusíme researchovat. Focus shades. Wow. Dali jsme to. Jo, dobře mi. No, tuhle hru mám strašně rád. Je to taková odpočinková hra konečně. Jako u nás rageující Clash Royale, co natáčíme občas s Tomášem, teď ani tak ne. Dilo. Fosaurus. Dík. Já si teda počkám, až si vylíhne. To nebudu speedupovat. My si hezky těch 26 minut prostě počkáme. Já vám to když tak... Já to asi střihnu, počkám si těch 25 minut a asi se uvidíme. Takže jsem tady zpátky. Dilo se nám hezky vylíhnu. Máme achievement. Achievementy máme rádi. Harbor. Vůbec jsem nevěděl, že něco takového tady je. Jak za tu 500 můžu si za to aktivovat Harbor. Sakra, nemůžu. To nemám. Mám dost? Ježišmarja, neotravím. Tady. Tak, máme placenout 10 road. Jinak s váma bych chtěl udělat takový dekorativnější park, takový lepší, hezčí, než mám normálně já svůj. A rozhodně vám poradím, tady ty buky, ty si strašně moc šetřete, protože pak v budoucnu jich budete mít málo. Jo? To vám poradím hned takhle nahned. Takhle nahned to do vás vyhustím, protože to budete potřebovat. To jako bez toho není žádná sranda potom, jo? Fakt to není sranda bez toho, jo? Já si s vás nedělám srandu, není to sranda. Byste věděli, za tu ty penízky, hele. No si budeme dávat video. Takže jsem zpátky, já jsem si tady pustil reklamičku. To byste neviděli, protože si nechci dávat hned reklamy takhle do videí. No. No to dám ještě trošku nahlas, co říkáte? Byste slyšeli našeho prvního dila. Prvního masožravce, to je celkem nahlas, co říkáte? Já si taky myslím. No teda, my teď dělat nic zajímavého nemůžeme. My můžeme akorát tak čekat. Takže my si tady počkáme hezky. Okay. Máme expandovat park, tak to expandujeme. Jinak tuhle hru budu hrát hodně off-screen, protože jo, tady není to nic zajímavého, vám řeknu. Popravdě na natáčení jsem si to vybral jenom kvůli tomu, že mě to baví. Doufám, že to bude bavit i vás, no. Já vám to zase šmiknu, protože budem... Tak jsem tady zpátky, už se nám to konečně vyexpandovalo, tyjo, trvalo to. Fakt, že jo, ono to potom bude trvat ještě díl.
Tak a my se teďka pustíme do takový té lepší části, to bude další dino. Nebudu vám radit, co to bude. Zjistíte si to sami a já bych vám tohle let's play jako chtěl poradit, že dobrý je tady ty turnaje battle. Na ty dva parky se dostanu potom. Třeba v dalším díle. V dalším díle určitě ne. Třeba díl. Prostě příště. Nikdy. Možná. Jestli vás to bude bavit. Ale ty turnaje a battle, za to můžete taky dostávat ty speciální penízky. Jo, ty jsou dobrý, ty se vám hodí, jak jsem říkal. A nejen, že to, ale taky tam občas dostáváte, no to uvidíte sami a se na to někdy pustím, až budeme lepší. A fakt by mě jako zajímalo, jestli se vám tohle bude líbit. Prostě taková rychlovka, ty travíčky, že jo. Dělej, ať máme to nový DNAčko. Tak. Vůbec netuším, co to bude. Vůbec. Nevím. Ale dekoruje se to teda dlouho. No nazdař bůh, dlouho se to dekoruje. O, Velociraptor. Wow. Hustý. Hustý. No. Tak já si na něj nejspíš našetřím. Dám si to tady dál, takhle ty dina, protože je kurník. Taky vám poradím. Hodně, ježišmarja, já nemůžu podkliknout na to tlačítko blbý. Pardon. Já to tlačítko nemám rád, no. To se nelíbí, prostě ono je takový špatný, nevidím ho vůbec. Není tam prostě. Jsem to zase chtěl udělat za blbost. Já jsem taky takový hňupisko. No, každopádně. Postavím si tady tu cestičku, jako. Tady budou raptoři někde. Plánu. Tady to se nám doexpanduje a já se s váma asi uvidím hned potom, jak to udělám. Tak už jsem zase zpátky a trvalo mi to celkem dlouho, než jsem se sem vrátil zpátky. Tak teda mezi tím se nám doexpandoval park. Já vím, už na mě v komentářích budete křičet, proč si nevybral teď hned toho Triceratopse, proč, Šimone, proč? Protože nejdřív musím prostě nutně udělat tohle. Sakra, fix. To je tak neprostorný. Tak, už jsem ho vybral, klid. Mně chybí 3 koruny. To je k čertu toto. Tak, máme Velociraptora. Tak, ble. Tak, máme raptoři. A ještě bych vám chtěl ukázat jednu věc. Vidíte, jak se hezky ta tráva tady směje na mě. Tak za chvíli se budu smát. A co jsme splnili? Upgrade Meat Harbor na 2. To nemáme. Víte vy co? Já vám to ukážu teď. Když si dáte tady ten stromeček. Neukážu, nemám prachy. Super. Ale já nemám prachy. Nebudu to skipovat na 47 minut. No. To je takový zase méně záživný, tak teď nedělám vůbec, ale vůbec nic. Tady ticho. Ticho. No. Každopádně, šmane, peníze se takhle ze začátku získávají tak strašně blbě. Vám povím.
Úplná sranda to není. Ten zvuk se mi strašně nejmí. Co my vlastně rekordujeme? To ani nevíme. Možná víme, možná nevíme. No. Každopádně to vy se asi dozvíte až po střihu. Možná. Jestli teda se nerozhodnu ukončit tohle video. To je taky možnost. A vy se to můžete dozvědět v dalším díle. Jo. V dalším díle. Takže tady se koukněte na našeho hezkýho díla, nechám vám ho ještě jednou zařvat. Mini Dilophosaurus. No a s tím si myslím, že tomuhle videu asi dáme konec. Protože je to tak nějak dobrý, tak zdarec!